Vítám vás po tápěcké prodejně CZ. Chtěl bych vám ukázat tyto dětské šnorchlovací sety. Jak vidíte, v různých barvách. Taková tmavě modrá, růžová, anebo jak vidíte, taková světle růžová, teda světle modrá. Tyto šnorchlovací sety jsou od firmy Aqualung Sport. Jsou navržené pro děti od 4 až 10 let. Těch 10, tam je taková ta věková hranice, hodně záleží, jak dítě už je vyvinuté a jestli už nemá ten obličej trošičku větší, pak už by ty brýle určitě pro něj nebyly. Většinou holky bývají takové dozrálejší, takže tam už to může být problém, už by mohly mít určitě větší. Jak vidíte, pokud zakoupíte tyto sety, tak to máte v takovémto balení. Po rozbalení mám krásné lehonké brýličky, které mají opravdu pouhých 65 gramů, což je úplně super na tu dětskou hlavičku. Co se týče skla, tak je vyrobeno z plexy, je zahnuté, takže děti, které jak mají tuto masku malou na obličeji, tak už skoro vůbec ani necítí a mají opravdu veliké vidění, opravdu krásné díky tomu zahnutému sklu. Výhoda těchto brýliček, vlastně už masky, je, že je vybavená právě krytem na nos, takže máme opravdu, nebo děti mají schovaný nos, takže jim do něj neteče. Pokud už se umí trošičku potápět do hloubek nějakých, tak určitě jim pomůže právě přetlakovat i uši, nos mají schovaný, jo. Můžou si fouknout i pěkně nosem do masky, tak aby se jim nepřicucávala daleko víc, takže opravdu velice ideální. Tyto brýličky jsou vybavené, se prodávají společně, jak vidíte, s takovýmto pěkným malým šnorchlem, který má nahoře křiklavou barvu, ať dítě jde co nejvíce vidět. Klip tak, aby se dal přidělat k řemínku, velice jednoduše. Ale musím říct, že výhoda tady tohohle šnorchlu je ta, že je z pevné trubice udělaný, takže pokud si dítě ten šnorchl zakousne do pusy, tak víceméně ani nemusí mít to přidělené na tom klipu a drží to v té správné poloze, jak by to mělo mít. Šnorchl samozřejmě kvalitní silikon, takový, který opravdu může být použitý v puse dítěte, takže v tomhle určitě nemusíte mít strach, je měkoučký, takže neměl by nějakým způsobem rezat do dásní. Ještě se vrátím k těm brýličkám. Velice dobré zapínání, jednoduchým pohybem jsem schopný utahovat řemínek. Je zatáhnu pěkně. Povolím. Úplně krásně utahuju. Žádný problém s tím určitě není. Velice pěkné brýličky. Krásné ponory a ahoj!